Vážení přátelé, a nejlepší dohoda je vody. Kdybych nezačínal třikrát, nebo pětkrát, aby někému, je? No, vážení přátelé, jménem celého Vébora vás co nejsrdečněji vítám na našich tradičních Martinských horech. Slavné Vébor se ho zne... Nebe někému nebylo jasný, co jsou tradiční hody, to je jakože každý rok tady, jo? Slavné Vébor se ho snesl na svý Véborový schůzi hospořádat Martinské hody a ho snesl se na těchto paragrafy, aby byl jako vždycky zaručené pořádek. To tady z jednoho policajti, který my budeme řídit na dálko, ja? Tak, začnu těma paragrafama. Každý host musí mít taneční lopinek pořádně přešpendlené, aby byl dobře vidět. A tady je potřeba podotknout, že aby to někomu nestálo, nebo něco podobného, jo? To neznamená... Musí to ležet, jako. To neznamená... To neplatí pro ženský, ty zas budou stát, ne ležet. To neznamená, že ho budou mít chlapí na nohavici, nebo na jiných končetinách svého těla. Kdo se je proti tomuto proviní, zaplatí pokoto ve zlatě, anebo... Dostane na zlatě! Paragraf 2. Všetci musí ho dodržovat pořádek, a ne aby se do sebe ščourali, nebo tancovali po stolech a halmárkách. Na to tady nejsme zařízení. Aby tady někomu na závěr odpadávali boty nebo jiný části těla, na to nejsme zvědaví, to budeme řešit zase v šatlady. Tancovat se bude na placu, to je tady. A kdo se proti tomu proviní, zaplatí pokoto ve zlatě, anebo... Dostane! Paragraf 3. Tebe některá slečinka byla moc vebíravá a dala někomu košem a nescela jí tancovat. Zaplatí pokoto ve zlatě, anebo... Dostane na zlatě! Paragraf 4. Kdyby se nějaké párek svrkl a přišle hocovoraní nebo pomačkaní a chcele se vymlouvat Véboru, že spadle, zaplatí ho pochoto ve zlatě, anebo... Dostane na zlatě! Tady je potřeba dodat, ono venku prší, to víme, že jo, ale kdyby se na to někdo chtěl náhodou vymlouvat, tak my mu to nevíme. Paragraf 5. Kde se některé ženaté splítl a šel tancovat ze svobodno a byl přistížené příčinu, zaplatí pokoto ve zlatě, anebo... Dostane na zlatě! Samozřejmě, když se podíváme, slavné Vébory talent do roha, tak je vidět, že budou problémy, že jo? Ale my už víme, s kterýma, a my si na ně dáme pozor, jo? Paragraf 6. Kdyby snad některé mládenec nebo starší pán šel na malou stranu a zapomněl se zapnout gatě, nebo mu vesela kančka, zaplatí pokoto ve zlatě, anebo... Dostane na gatě! Samozřejmě tady je, my víme, že někteří si pletou malou, velkou, jo? Ale to je váš problém, my to budeme brát jako, že je to přestupek a budeme to řešit šatlavě. Paragraf 7. Kdyby některá svobodná čouhala po ženatý, chcela ho svádět a byla přitom přistížená, zaplatí pokoto ve zlatě, anebo... Dostane na gatě! Paragraf 8. Kdyby nějaký tanečník se mačkal na svého tanečníku, anebo měl svoje ruky v offside, anebo ho volizoval dokonce, zaplatí pokoto ve zlatě, anebo... Dostane na gatě! Tady k tomuhle bych chtěl, vážení, říct, jistíte se nám v minulých letech takové nešva. Některé tady z ucházejících se o dámo šel tancovat a zkoušel, z jakýho vlastně materiálu má šat. Ale o to by nešlo, to bychom si s ním poradili, ale co bylo horší, byla to jedna manželka ze slavného Vébora, to tady nebudeme vůbec tolerovat.
Paragraf 9. Každé bude pít, co hrdlo ráčí a kolik kdo snese. Spasené bude ten, kdo vydrží. Keselá voda ze zelí a z bochůrků je dovolená pít až zítra. Kdo se proti tomu proviní, zaplatí pokutu ve zlatě, anebo... Dostane. Paragraf 10. Na to hovno vidíš. Debebel, některé přemužené truňkem, mimová vebora, to takové se takové bude víc, ale my jsme výjimka, aby to bylo jasné. Mimová vebora a chcel dělat melo, zaplatí pokutu ve zlatě, anebo... Dostane na gatě. Paragraf 11. Ten s tím souvisí. Husce spjatý tady s tímto, dobře poslouchejte. Kdyby někomu z hostí náhodou spadlo tělo a chcel se vemlouvat véboru, že není nalité truňkem, zaplatí pokutu ve zlatě, anebo... Dostane. My samozřejmě nebudeme nikoho zvedat, nebo jsme slavné vébory. My ho maximálně můžeme jenom překročit. Policajtům, to jsou tady ti dva, se překazuje, aby konali jejich právo, hleděli se podezřelých individuí víc než sklény. Za každého přistíženého a předvedeného před vébor dostanou... Co dostanou? Já nevím, no tak ta pokuta ve zlatě je jasný, ne? Ale tak na té gatě, když už to měl hodně a už to nedá, no tam my si poradíme, třeba to bude zepředa nebo tak něco, no? Ženském na létka věž a zase od ramen dolů níž se smí dívat jen tady pan Franz. To jsou já. Na nevěž Richtář, to jsou já. Můžu udělat kontrolu, jestli není věc pana. No ale tak, my to opravíme, písas může taky. Kdyby přes tento zákaz jen očima někdo zabrousil na skvosty ženského těla, bude potrestán a zaplatí pokuto ve zlatě, anebo... Dostane na gatě! Tady prosím vás, rád bych opřesnil tento paragraf. Aby někému se nezdálo, že je to odsad sem, tam je to jenom pro Franca, tady staroste, Francu já tady propísal jinak. Chlapi tady, co bodou, jenom odtaď potaď. Já ne. A do očí, do očí. A nebe z některých dám, tady z některých dám a slečen, vstoupila do šatlary a dívala se na nás něčím jiným než očima, samozřejmě to budeme pokotovat. Paragraf 14. Pozor. Kouřit se smí jen ve vyhrazených prostorách, a to veržínke, fajke a cigarete všeho druhu. Ostatní kouření je zakázané. Kdo se proti tomu proviní, zaplatí pokutu ve zlatě, anebo... Ale prosím vás, to, ten zákaz kouření platí na všecko. Jo? Na všecko. Nebudete tady jíst bramburky a vyfukovat hrobky. Nebudeme to dělat. Paragraf 15. Kdyby naši páni muzikanti málo hráli, nebo se nechali moc prosit, tak je oni to hodnýho. Nedostanou celé večer žádné truň a kapelní zaplatí pokutu ve zlatě, anebo... Dostane na to jsme malý nevěděli.